Na sezónu jsem se těšil moc, už ta zimní sezóna byla dlouhá, takže už jsme čekali, až konečně budeme moci na hřiště ukázat, na čem jsme celou zimu makali. Hrál se mi dobře, bohužel počasí nám moc nepřálo a byla dost velká zima, ale ale myslím, že zápas dopadl dobře ke konci a myslím, že jsme všichni hráli moc dobře. Tak házel se mi příjemně, bylo tam pár errorů, jeden myslím, když jsem házel, ale přišel jsem tam a kouč mi dal práci a já jsem jí, šel jsem tam s tím, že ji prostě splním. Nic jiného se nedalo dělat a nějak to dopadlo v můj prospěch a všichni jsou spokojení, já jsem spokojený, mám první win, takže skvělý.